Dneska vás vítám u nového videa a dneska si zahrajeme Tougman. Je to hra, kde cvičíme a máme se takhle trefovat do toho modrého a zeleného. Ale mám level 1 a prej, že mám být namakanej. Tak, teď jsem dal to modrý. To modrý by měla být jako nějaká ultina. Jo, aha. Už to chápu. A jak budu vypadat? Něco moc, no. Tak. Jo, trefil jsem to. A já se vám ozvu, když budu namakanej totálně. Tak jo, vypadám docela namakaně. Mám level 3 zatím. A jdu si koupit další činku. Tady si můžete i koupit víc činek, což je hustý. A já pořád cvičím tady. Ale jako tak je to dobrá hra, no. Je i bez internetu, což je na tom nejlepší, jako. Dobrý. Tak jo, teď budu víc namakaný. Jak budu vypadat? Jako... Já jsem to nedal. Tak. To modrý chci nejvíc trefit. Teď to půjde, ne? To je těžký. Mám na to. Jo. Taková velká činka. Já cvičím WTF. To vypadá divně. To vypadá hodně divně. WTF. Proč to dělá takhle rychle? Ne. Já jsem se koukal na něho, jak cvičí divně. Jo, trefil jsem to. A potřebuju 1300. Můj cíl taky je mít asi tak 13. level. Protože 13. level, tak si myslím, že budu jako namakanej. Podle mě, jako jo, mohl by jsem být, ale nevím. Jo. Ještě 300. No, 299. Jo, mám to. Jo, tak jak budu vypadat? Ty krása. Jo, lidi, už mám level 13 a myslím si, že tady by jsem to už mohl ukončit. Takhle vypadám, to fitko tam vzadu je úplně oproti mě malinký. A když máte level 13, tak vypadáte takhle hustě. No, tak u dalšího videa, tak ahoj. Čus.